Bart na balkoně má myšlenku. Je tedy napadla ho, spadla do něj, vyobrazila se, konstituovala se po asi hodině vylaďování celého těla. Myšlenka Lenka. Ten stres, jo? Pospícháme, nestíháme, informace volíkáme. Zprávy, komentáře, články, úvahy, eseje, rozhovory, přednášky. Jsou toho kvanta, ta-da-da-da-da, a pořád víc a víc, no to se nám nabízí. Takže večer máme pocit, že kebule je plná, krize světová. Nafoukla nám kebule, všechny buňky se nažhavily. Co je pravda, co je lež, jo, co je podvod, co je možný, pravděpodobný, náhodný, je to determinovaný, nebo je to všelijaký, la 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 la, kebule, chroustá, ločuši. Informace letí, da-da-da, nervový, jsou předspaný. Mají tam pity. Petra Pajpy, tydy, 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 tydy. Jenže kluci holky. Informace. V podobě slov, článků, komentářů, to samé, to jsou pořád slova, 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 slova. Nikdy nemůžou postihnout skutečné proudění kolem. Větry, mangari, vary, mangara, vlny slunce, palalala, hory, lesy, louky, lalalala, dlaně její, cokoliv, všechno tohle, prožívání. Bohatý je plný obrazů, vůní, lalalala, dotyku. Barev, forem, ne, nepotřebujou, vysvětlování jsou takový, jaký jsou. Života plný, duše naše tělo nabírá. Vůně, barvy, farby, dotyky, tóny. Moře, větru, slunce, balkonů, snídaní, dlaní. A karavada, jsme toho plný. Ale nepřetečem. Protože jsme ty stejný jako ty kameny, jako ty vlny, jako ty sluneční záře. Ohohohoho, slápy káře máme,
tváře plný. Týda, ale jak o tom začneme přemýšlet? Slova hledat věty, tak jsme najednou okradený, okradený, protože v těch slovech pevně tak v článcích komentářích tam to není. A duda duda duda, ještě bych stříhal, chce ho taj stříhaj člány politikové, novináři, komentátoři. Tak je to všechno tam, na na na, pustý, prázdný, a la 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 la, svět se vypařil, la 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 la. Na pánvičkách rozumu ho usmažili, la v obleky si oblejkli, na kravatách se uškrtili, do studí odešli, tam, la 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 la, poslední. Světa, poslední barvy světa do mikrofonu rozmažou, procedí, už tam žádný život není. Čili, kucí a holky, proto ten pocit, jo. Napětí, stresu, čas není, ještě musíme tamhle tyhle informace. La, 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 la. Nacpat do našeho krku, jako tu husu nás krví. La, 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 la. Informační šišky nás přeplní, praskne. Ale hlavně jo, praskne, tak budeme mít ten blbej pocit, že nevíme vůbec, o co jde. Utíkají nám krásný větry, krásný slunce, krásný běhy, skoky, výskoky, krásný louky, krásný polipky, krásný kucí, krásný tance. Příště lesy, jo, hory pláče. Pak budeme mít život a plný fakt jako slavikáře. Pozor na to, ty slavikáře jsou prvním takovým cejtem, který vycedí ten svět, do máme maso, o, ema se má, o, my se máme, o, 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 o. Proto nikdy se, kluci a holky, neučte psát, nebo číst, aniž byste viděli ty obrazy. Opravdovou mámu, opravdovou vever, opravdovou vílu Michálku, bo Johanku, opravdovýho Frantíka, padadadadada, Fabríka. A vy jste viděli ty obrazy vždycky a cítili, jakou máte přitom dále. A když pocitáte, že jste toho plný, že to je prázdný v srdce, jo? I když jste plný, jo? Měsíce rozum je plnej, šuplíky jsou plný. Hádisky jsou plný, sešity, notýsky, dadadada, jsou plný. Ale v duši prázdno je, protože vám to neplní, než mýme chrastí, jako když ve velký lítaj kolem stromu. Očka maj, pardon, jako trnky černý,
lehonce se točí kolem kmenu, drápky mají šustí, koukaj na vás, ouška mají a třapatý koníčky rezatý. To je veverka! To musíte vidět, když se řekne slovo veverka, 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 už mám přes třapatý. Očka, prvníkavý černý, drápky, na, šikovný už letí kolem, la, kmeno, nese mě pořád nahoru nebo i dolů, veverka, je to veverka. Tak to je palalala, proto dospělí mají kebulek prasknutý, strach mají, že se to nedoví, co potřebují pořád chroustaj, čouměj do smartphoneu, notebooku, textujou, instagramujou, smskujou, pořád něco postujou, přitom jsou prázdný. Nenechte se okrás, od tu krásu vůj, jezer, moří, horu, lesu, la, melodii, a nebo taky ta-da-da-da, braňte se tím, že ta-da-da-da, zpívat, básnit, tančit, budete kdykoliv něco říct, si vysvětlit chtít, budete pa-la-la-la-la-la. Melodie pa-pa, obrazy, pohyby, barvy, vůně, la-la, to je ono! Tak se skutečnost doopravdová ukazuje, nebudeme nadupaný, narvaný, nebudeme hády skvělý, předspaný, nebudeme zkratovat, nebudeme jančit, la la la. Jo, nebudeme pilulky polikat, nebudeme do stolu třískat, že nic nevíme, ničemu nerozumí. Že jsme byli podvedení, protože na vlnách melodie krásný, vůní lesa, řek, moří, barev tonu dlaní, cešní, meru měnka, zaječích uší, pejsku nosáku, kočičích voca, píčích rohů a obratných delfínů, balkonů, kytar, píšťál, poletíme. Tento